Takže tady já znovu u dalšího dílu z Minecraftu, z Let's Play, s modama. A v dnešním díle bych si tady chtěl postavit něco na ty tunely. Chtěl bych sem aspoň udělat první tunel, protože já to tady mít celý protunelovan. A bylo mi to asi někde tady. Byly takový cesty do země prostě. Tak jo, kladivo mám. Takže bychom to možná koupil takhle. A tady takhle dolů pár bloků. Ještě dolů. Tak tady jsem se... Jo dobrý, neprokopil jsem se ven. Tak a tady jenom trochu svědčím. Protože teď to bude takový... nádraží, nebo to mám nazvat. Prostě budu tady mít všude ty tunely a tak. Zatím to je teda docela malý, protože vlastně já nemám ani jeden tunel. Ale já to zvětším někdy. Ještě přesně nevím, jak to bude prostě vůbec vypadat. Ale myslím, že by to mohlo být... Jo, tady to je malý kamen. Takže tady má být správně podlaha. Jo. Takže tady prostě bude normálně strop, zároveň podlaha. A prostě tady bude takový nástupiště, no. Jenomže dřevo je tady. Jo, je tady dřevo, super. Jo, ty turčky jsem se možná neměl dávat do inventáře. Tak, nějaký světlo. Tak. Si to tady tak zastavím. Rozhodně tady bude nějaký východ ještě jiný. Rozhodně tady nechci mít prostě, že tady bude pořád po žebříku. No vlastně tak ani žebřík nemám, takže se budu muset nahoru normálně prokopat. Tak za nějaký materiál tady aspoň vykopu rychle. Třeba kabel. Když nějaký je, ten si taky vezmu. Jo, vedle. Tak tady. A ono už je noc. Nebo aspoň se smívá. Ještě, že tady mám tady to skleněný okno, aspoň vím, jaký je venku denní období. Ale není tady světlo, jsem si takhle uvědomil. Tak spí. Tak, já bych si možná taky mohl někdy udělat sklad. Tady to asi bude... Nebude to rozhodně nějaká primární místnost na dělání těch hlavních věcí. Ale asi si tady udělám sklad, protože... Nebo... On tady asi sklad nebude. Prostě tady jenom přesunu čestky, protože je nechci mít venku. A vlastně první tunel, který tady bude vést někam do nějakého vesnického baráku. Takže já se jdu ještě podívat, do kterého bude vést. Tady jsem dokonce nechal otevřený dveře. Tak já se jdu nenápadně prohlídnout jejich baráky. Tak, tady ten rozhodně ne. Musí to být nějaký barák, který má aspoň dveře. Je tady ještě, to už tady asi není, co? Škoda. Škoda, že už tady není ten creeper, který jsem tady jednou zavřel. Ano. Nevadí. Já tam chytím dalšího. To je nějaký, tady jsou tam malý baráky, žádný velký. Tak jdu, jo, tady je velký barák. Co prodáváš? Jo, ty jsi docela dobrý, tebe si hlavně musím někam schovat. A se tě někam strčím. Že by tady je to baráku. Jo, to je vlastně ten divný barák, že tady mají zastavený v okna, ještě mají, ještě tady dělají trávu v baráku, dobře. Tak já vlastně nechám pěstovat si trávu. A tamhle bychom se možná mohl udělat ten tunel. Tady použiju si výtah. Ještě nahoru. Tak, co je to tam za barák? Ten je malý nebo velký? Jo, docela velký, lepší než ty malý. Tady ten je malý.
No, tady ten má trochu divný vstup. Má vůbec vstup? Ty vole, ani nemá vstup. Tady je vstup? Ne, není tady vstup. Kde má dve... No, tady jsou ty dveře vlastně. Tady osvítím trochu. Jo, tady je okno na světové strany, takže... Tam dokonce vidím svůj barák, takže tady budu mít svůj tunel. Chtěl by se ho někam nenápadně schovat, jenomže tady není moc kam. Chtěl by to udělat prostě na piston. Že by mi tady vosil krafták a pod tím by byl vstup. Jenomže já nemám slamboly, takže nic z toho nebude. Já se tady ještě označím maypointem ten barák, aby jsem se do něj trefil. Jo, takhle. Tak bude to první tunel. A budu muset trochu doleva z mýho baráku. Ne. Jo, on je barák na druhé straně, dobře. Tak to nemusím nikam zatáčet, to je prakticky skoro v stejném místě. Jo, skoro to je na stejném místě. Docela. A tady bych si to udělal pod vodu nějakou skleněnou cestu. To by taky nemuselo být špatný. Já jsem vlastně původně počítal s tím, že prostě udělám normální cestu. A žádná voda tam nebude. Jenomže já jsem si neuvědomil, že tady ta voda je docela hluboká. Tady dokonce až takhle hluboko, no. Ale tady jsou skvidi. Sice nevím, na co mi je Inksak, ale vždycky ho nemám, když ho potřebuju. Tak, ale jak je to hluboký? To je... 5 bloků, dobře. Tak, ale to budu potřebovat asi víc toho skla. Vzhledem k nedostatku skla, to asi bude udělan tak, že... budu mít skleněnou jenom ten prostřední pruh nahoře. A ten zbytek... bude normálně zadělaný. Chtěl jsem to udělat, že by to bylo úplně celý skleněný, ale nemám dost skla, takže to dělat nebudu. Já se ještě tady podívám, jestli v peci jde nějaký další sklo. Jo, dokonce tady ještě je. A docela dost. No. Teoreticky by jsem to mohl takhle udělat, protože ono to není asi tak hluboký. Teda, před chvílí jsem říkal, že to je hluboký a teď si říkám, že to není hluboký. Prostě, že to není tak velký úsek, aby mi to sklo nestačilo. Navíc tam vlastně ještě píše, takže si nějaký nakopu ještě při bourání. A já bych si tady ještě nějaký dubový dřevo a taky bych se možná mohl najíst. Tak. Jo, jenomže teď se musím skrz své dveře. Takhle bych se normálně dobil k vesničanům, tam si vlezl do baráku, odsunul krafťák a byl by sem doma. Jenomže já tady ještě nemám takovýhle dvě možnosti, takže musím normálně po žebříku kolem Gravela Stone. Takže tunel je tamhle, 46 bloků, no to není vůbec moc. No ale ono to je nějaký malý docela, tady ta místnost. Každopádně tady bude tunel číslo 1, to rozhodně. Já se jenom takhle chvíli budu kopat. Ještě by sem takhle. Protože mě zajímá, v jaký jsem teď vejšce. Co je to tady? Jo, Ježíš Maria, fuj. Vypadni. A nebo mi pomoct rovnou vykopat, díky. No fuj. Co tady dělá voda? Já tady nechci vodu. A tebe taky ne. Tebe taky ne. Aspoň by ten creeper pomohl trochu. Tak mám tady menší zásoby podzemní vody. Jo, jenomže já jsem teď skoro ve vodě. Takže budu muset stejně dolů. Já to tady osvětlím. A asi zadělám, protože nechci tady mít takovýhle jezero. Tak vezmu to železo, tady ještě další železo, taky vezmu. A uhlí taky vezmu.
Jenom jako... Proč mi to teď leglo? Dobrý. Já se teď hlavně nechci jako, že by jsem se to tady sedět odkopal. A pak prostě... Já tady nechci mít další tunel. Ale bohužel tady to uhlí je tolik, že to prostě tady nemůžu nechat. To ještě zadělám nějak. Mírně to zadělám. No, když já vlastně stejně musím dolů. Jak je to tady, ten tunel? To bude tady, takže... Prozatím to zadělám tady. Tak. Tady když kupnu, tak na mě vyteče voda. Nevyteče ještě. Teď na mě vyteče. Jo, vyteče. Dobře, rozumím. Takže kdyby jsem kopal... Moment, takhle když to vykopu... Jo, tak se mi tady rozteče všude. Dobře, jak je to hluboký. Hlavně mi sem nelez. Jestli mi sem vleze, tak je zabiju. Tak, někde... Takhle. Jak je to hluboký. Tady vlastně muset až... Až takhle hluboko budu muset jít. A vlastně ještě hloubit, protože tady je mít... To kolo kolem toho. No. Já začínám tusit. Takže jde tady, takže jeden blok dolů, dva bloky dolů. Vyplav. Tři bloky dolů, čtyři a pět bloků. A tady minus jedna. Takže čtyři bloky by měly stačit. Já to vlastně nepočítám, kolik jsem bloků. Jedna, dva, tři. Ještě tady by to mělo stačit. A hotovo. Teď se na to vezmu normální krumpáč, protože to tady nechci. No, teď už je na to se nepozdě. Jo, tady už je písek a už tady na mě teče voda. Ne, to nesmím odkopat. Tady pak bude celý zaplaven. Tebe se ještě vezmu. To by zatím taky, tak. Tak ale jestli takhle budu dělat všechny tunely, tak to nevím, jak dlouho je teda budu dělat. Když tady si mít třeba i několika set blokový tunely a tady to je jenom 40 bloků. A nemůžu se tam dostat. Ale tady nějaký písek, to je tady ten písek. Ne, tady ta hlína tam je. Tady by měla být hlína. Jo, tady to teče, takže musím se na to podívat, to, kde už jsem teda. Že to byste ještě musel nejdřív trefit. Tak. Takže asi tady ta hlína, že jo. Ještě zkusím. Jo, je to ona. Jo, to by nějak tak mohlo stačit. Sice to asi není úplně přesný, ale já se topím. Kráva, tady prostě bude pořád stát a čumět na mě. Už. Už. Dobře, ale nesnáším tady to stavení pod vodou, protože to je hrozně složitý. Všechno to odvodňování a takovéhle věci, to je na dlouho. Co tedy? Nelez tam, nelez tam. Ať je tam ani nenapadne vlast. Tak, a už tedy nechci kopat pod tím. Takže tady mám takový schody. No, to jsem nedomyslel. Ještě tady musím odkopat. Tak, rychle se vyspadne, se nic zatím nespawnout. Tak, a já jdu se pokračovat v práci. Ještě bych si možná mohl opravit nástroje, protože už jsem docela rozvodilan. Jo, jeden kabel stačí na to, dobře. To není moc nákladný. Ale kladivo to už je plno kablů. Ještě tu lopatu taky trochu. A meč. Tak, teď se dolů po svých schodech. Chtělo by to nějakou... Nějaký lektovar, aby jsem nedejchal. Protože takhle to je
Obtížný. Každopádně bude to nějak takhle ta cesta. Jo, takže já nesmím být ve vodě. Aby jsem kopal normálně. Dobře, tomu rozumím. Tak. Já bych si možná mohl dělat cedulky. Já si udělám cedulky. Protože takhle by se nedokopal nikam. A ještě si udělám lopatu. Potřebuji lopatu. Jak se dělá lopata? Jo, to není moc složitý teda. Takže lopata. Já teda ani lopatu nemám. Tady je lopata. Tak, jedna lopata a jedna tyčka tady. Tak, složím. A hotovo. Vrátím zpátky kabel. A mám to. Takže já teda půjdu dokopat ještě. Jo, takže ty už mi tady hezky plavej, tak se tady hezky plavej. Já si tady s tebou udělám farmu. Sice nevím, jestli bez něj takový funguje jako farma na skvěry. I když oni jsou tady dvě, tak to by možná mohlo fungovat. Sice vím, že mi tady obě dvě připluli horem. Ale třeba tady za chvíli budou tři, nebo dokonce čtyři. Já jsem si dělal ty cedulky, no tak nic, já se musím vrátit znova. Tak. Jo, oni se vlastně vyrábí takhle pohodně, takže jej nepotřebuji zase až tak moc. Takhle vše stačí. Ale vy tady fakt překážíte, já vás zabiju. Tak vlastně tady bude strop toho tunelu. No, a hned mi sem připlave další. Ještě někdo se sem hodlá připlavat. Tak, teď už to zase zasklim. Teď jsme se něco zasekl, tady o to. Dobře. Rychle cedulku. Tak. Ty mi tak je překážíš, zrovna v tunelu všichni musí být. Otravové jedni. Já to rovnou udělám z toho dřeva, protože pak by tady jsem se zbytečně přidělal práci. Takže já bych prostě bych to viděl na to klasický jako máme barák, takže stěny z dubu a strop vlastně není. Takže podlaha z břízy. Nebo teď bychom to možná mohl trochu dělat jinak. Co kdybych to udělal tak, že by byly takhle. Stěny z břízy. A strop z normálního skla. Jo, rychle se musí nadechnout tedy k ceduli. Jinak bych tady ještě se utopil. Tak ještě kus musím dokopat. A už zase dusím. Tak, za chvíli bych měl asi taky začít jít nahoru. Nějakou turčku by to ještě chtěl. Ten meč teď nepotřebuju. Ten odkopu. Tunel je docela vysoko. A ta voda teče nějak daleko, ne? Pak už půjdu jenom nahoru se žebříkama. Ještě kus. Tady dokonce i kopr si vezmu.
A rovnou to zadělám tím dřevem. Ještě kolik? Jo, teď už jsem skoro nad ním. A tady je další kupr. Tady je nějak hodně, ne? No, tolik kopru tady všude kolem mě. Tak, jsem se vás už zbavil. A ještě kus, pořád. Dokonce i železo, ještě. Plno železa tady je, to si vezmu všechno. Tady dokonce už zase písek. Jo, teď jsem přímo nad tím. Teda nad tím, pod tím. Takže už si jenom vyjdem žebříky. A myslím, že by mi mohli 4x žebříky stačit. Nevím, kolik je to styků, zkusím to takhle. Jo, stačí. Prokopu tady. Jo, tady jsem skoro v tom baráku. Tak ještě na. No, tak už teď mi začínají docházet žebříky. To už by tedy chtělo, aby tedy rovnou byl už ten. Jo, super barák. No, to jsem se trochu netrefil, a to chtěl u té stěny, no nevadí. Dá se to ještě přesunout. Já krumpáč je fuč, dobře. Tak to už asi nepřesunu. Leda, že bych si vzal kladivo. Myslím, to tady trochu víc zničím, ale potřebuju nutně to vyrobit. Co by to udělal rovnou, že by tady byl prostě okno. Takhle, no. Super, krásné okno by tady mohlo být. Já tady udělám to v okno. Tak, no, super, pěkný docela. Takhle tady mám vlastně v baráku, v základech baráku tady mám v okno. Ty by to chtěl ještě nějak zadělat takhle? Moment, ne, já to nechtěl vyjít ven. Tak, ne, takhle stačí. Ještě ten žebřík takhle nahoru protáhnout trochu. Tady se zaseknu. Tady to zadělám kablem. A tady bude další žebřík nahoru. Pod kravťák. Ještě odkupu ten kravťák, který mi tady docela překáží. Jo, tak asi ze spoda, protože to bude teda trochu díl. Tak, kravťák. Dám ho takhle sem. A vyrobím si ještě rovnou dveře. Takhle zase dvojitý. Radši. Tak. A ještě hlavně se budu se zbavit té vody. Protože ta voda je tady dost nepříjemná. A s vodou bude největší problém, protože ta voda, ona se nedá zničit tak, že by jsem prostě to tady zastavil. Ona zase, ta voda prostě je jako blok. Ona od někud neteče, takže se musím nejdřív zbavit. Se musím prostě ty vody zbavit normálně. Že prostě nahradím ji nějakým blokem. Tak, takže bychom ta voda neměla poněkud téct za chvíli. Tak, už by se neměla poněkud téct. A já to teď přemýšlím, jak to zadělat. Já si zjistil prostě normálně tady hlínu. A šel bych takhle.
Za chvíli to je celý odkopan. Tak, teď zase jsem se trochu posunul dál. Tak nějakou hlínu tady zase dám. Tady můžu krásně vidět, díky té ceduli. Ona je asi tmá, ne? Jo, je tma. Jo, ještě tady je pořád nějaká otravná voda. No, jenomže teď já to musím ještě zadělat ze spoda. Super. Už jsem se dostal přes vodu. Ještě tady možná trochu osvětlím. Takže už tady mám pěkný tunel. Sice ještě není tak pěkný, jak by měl být, ale prostě je to tunel. Tady si ještě takhle dám torčku, aby jsem tady aspoň něco viděl. Tady mám krásný výhled na vesnici. Jo, tady je vlastně ten krafťák. Takhle. A zombík, který ničí dveře. Doufám, že ne od mého úkrytu, protože to by bylo blbý. Vzhledem k tomu, že bych ten tunel musel potom přesměrovat do jednoho baráku. Tak, a já teď jdu dělat trochu obtížnější práci. A to je, že musím nahradit tady ty bloky. Já si dám takhle lopatu hned vedle těch bloků. Jo, ono tady není voda. To je dobře. Lopata se mi zničila. Proč se to ještě musí pořád ničit, to je děsný. Hned to křupne. Tak znova opravit. Ještě vyspat samozřejmě. To je vidět, je to vidět. Jo, je to docela vidět, ale to nevadí. Aspoň to bude pěkný, že tady ty tunely. A to jsem to ještě, jo, já jsem se chtěl opravit ty lopatu. Tak, stačí naštěstí jenom jeden kabel. Tak. Ještě to všechno nahradím. Tady bude možná trochu problém. Protože to tady odkopnu a vyteče to na mě. Nebo možná taky ne? Když to udělám rychle, tak ne. Jo, jenom, že tady spadl asi další písek, co? Jasně, že tady je další písek. Tak rychle, no, tady trochu vytekla ta voda. Tak, kdo se mě čeká, že ta voda tady není? Myslím, že kopu docela vysoko. Takže by tady ta voda prostě mohla být, ale ona tady není, ku podivu. Tak ještě tady to, co musím vidět, tak to je nejhorší, prostě tady to. A to jenom takhle odkopu celý. Jen by jedno, že to se bude zalitý, protože pak už stačí jenom prostě zadělat stěny a voda je pryč. Tak, a už není. Zmiz vodu. A ještě tu podlahu taky by to tady taky ještě nad tím voda. Kam je ta voda? Sem, dobře. Rozumím, takže takhle. Tady je voda? Není tady voda, dobře. Konečně. Takže to vezmu prostě normálně kladivem. Nebudu tady přece jenom kupat všechno zvlášť. Teď jsem zatkoupil skvěle torčku. Tady na mě vypadl písek otravný, odkud vypadl? Jo, to jsou prostě zásoby písku, dobře. Tak, a už mám místo. To je normálně. Tak.
Tady. Je to docela dost toho kablu. Tak ten klej jsem dal proč? Já chci taky ten klej. Ještě zbavím tady toho. A zadělám. Tak. Za teba to nějakým... Jo, ještě tady plno místa. Takže se můžu vyprávět inventář. Proč tady mám Dual Forge? No to je jedno. Jo vlastně, já jsem spadl s tím letadlem, tak já jsem o něj přišel. Nebo přišel jsem o něj vůbec? Nepřišel jsem o něj vlastně. No tak já nevím, asi jsem ho nemohl najít, no. Zřejmě jsem ho nenašel, tak jsem si prostě vyrobil nový, no. Chytrý plytvání s surovinama. Tak, ještě ty stěny zadělám. Já holí už kašlu, nechci ho tady přece jenom těžit. Tak. Ještě tady zadělám. Ten krafták taky bude třeba součástí stavby. Ještě tady ta hlína otravná, fuj, to taky nechci. Protože to stavím nahoru, tam to nechci. No, tak tam taky nechci, no. Nějak nákladné na ty planky. Tak ještě odkupu tebe. A teď podlaha. Tady jsem to vlastně odkopal kvůli tomu kopru, takže mám ušetřenou práci. Tak se jenom obávám jedny věci, a to je ta, že tady pod tou hlínou je další voda. Což já myslím, že tam asi žádná další voda není, ale mohla by tam. Tak není. Dobře, není tady voda. To je jedině dobře pro mě. Si to ještě zadělám. Za chvíli mi zase dojdou planky tady ty. Jo, dobrý, vystačili. Ještě nějak zbavit tebe. A osvětlit. Ještě vlastně musím nahoru, na strop. Taky nějaký planky dát. No tady to je nějaký dlouhý ten tunel, no to jak jsem myslel, že je docela krátký. Tak on, že by byl na ten tunel nějaký krátký, tak zrovna není. Tak ještě tady, tak. A tady. Jo. Osvětlím. Tak, no myslím, že je docela dobrý. Tady to je sice ještě hrozn, ale já to nějak dodělám. Takže tady to byl asi konec. Už jsem toho se to udělal dost. To prokopávání, no prokopávání, prostě to předělávání, to tuneloviště udělám asi příště. Teď jsem prostě chtěl udělat jenom ten tunel. A co mě tak napadlo, abychom si možná měl asi zase nějaký vřízla, to udělám v dalším díle všechno. Takže tím, jestli by se vám chtěl rozloučit a zatím...